Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, 7th Canto, Chapter 9, Prahlad pacifies the Lord with prayers, Text 10. Čteme se Srimad Bhagavatamu z 7. kapitoly 9, která se nazývá Prahláda uklidňuje Pána modlitbami, šloka číslo 10. Translation. If a Brahmana has all 12 of the Brahminical qualifications, as they are stated in the book called Sanat Sujata, but is not a devotee and is averse to the lotus feet of the Lord, he is certainly lower than a devotee who is a dog-eater, but who has dedicated everything, mind, words, activities, wealth, and life, to the Supreme Lord. Such a devotee is better than such a Brahmana because the devotee can purify his whole family, whereas the so-called Brahmana, in a position of false prestige, cannot purify even himself. Má-li Brahmana všech 12 brahmanských předností, jak jsou uvedeny v knize jménem Sanat Sujata, ale není odaným a cítí odpor k lotosovým nohám Pána, je na nižší úrovni než odaný, který je z rodiny pojídačů psů, ale zasvětil vše, mysl, slova, činnosti, bohatství a život nejvyššímu Pánu. Tento odaný je lepší než takový Brahmana, protože může očistit celou svou rodinu, zatímco takzvaný Brahmana, který si zakládá na falešné prestiži, nedokáže očistit ani sám sebe. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Here is a statement by Prahlad Maharaj, one of the 12 authorities, regarding the distinction between a devotee and a Brahmana expert in karmakanda, or Vedic ritualistic ceremonies. Toto je výrok Prahláda Maharáže, jedné z 12 autorit o rozdílu mezi odaným a brahmanou, který dokonale ovládá védské obřady kategorie karmakanda. There are 4 varnas and 4 ashramas which divide human society, but the central principle is to become a first-class pure devotee. Lidskou společnost rozdělují 4 varny a 4 ashramy, ale nejdůležitějším principem je stát se prvotřídním čistým odaným. It is said in the Hare Bhakti Sudodaya, Bhagavad Bhaktihinasya Jati Shastram Japastapaha Apranasyaiva Dehasya Mandanam Lokaranjanam. If one is born in a high family like that of a Brahmana, Kshatriya or Vaishya, but is not a devotee of the Lord, all his good qualifications as a Brahmana, Kshatriya or Vaishya are null and void. Indeed, they are considered decorations of a dead body. V Hari Bhakti Sudhodai je řečeno, narodili se člověk ve vysoce postavené rodině jako Brahmana, Kshatriya či Vaishya, ale není odaným Pána, jsou všechny jeho dobré vlastnosti bezcenné, jsou považovány za ozdoby na mrtvém těle. In this verse, Prahlad Maharaj speaks of the Vipras, the learned Brahmanas. Prahláda Maharája v tomto verši mluví o Viprech, učených Brahmanech. The learned Brahmana is considered best among the divisions of Brahmana, Kshatriya, Vaishya, and Shudra, but a devotee born in a low Chandala family is better than such Brahmanas, not to speak of the Kshatriyas, Vaishyas, and others. Mezi Brahmany, Kshatriyi, Vajši a Šudry je učený Brahmana považován za nejlepšího, ale oddaný, byť narozený v nízko postavené rodině Čandálů, takového Brahmanu předčí. O Kshatriyovi, Vajšovi a dalších ani nemluvě. A devotee is better than anyone, for he is in the transcendental position on the Brahman platform. Oddaný předčí kohokoliv, jelikož zaujímá transcendentální postavení na úrovni Brahmanu. Mamchayo vyabhicharena bhakti yogena sevate sagunan samatityaitan brahmabhoyaya kalpate. One who engages in full devotional service, who does not fall down in any circumstance, at once transcends the modes of material nature and thus comes to the level of Brahman. Bhagavad Gita 14:26. Ten, kdo mi slouží s naprostou a výlučnou neselhávající oddaností, okamžitě překonává kvality hmotné přírody a tak se dostává na úroveň Brahmanu. Bhagavad Gita 14:26.
The 12 qualities of a first-class Brahmana are stated in the book called Sanat Sujata, are as follows. Jnanam cha satyam cha dhamashutam cha yamatsaryam hris tatikshana sasuya yagyas chadanam cha driti samascha mahavrata dvarasha brahmanasya. 12 vlastností prvotřídního brahmany uvádí kniha Sanat Sujata. These are the 12 qualities of a perfect Brahmana, following religious principles, speaking truthfully, controlling the senses by undergoing austerities and penances, being free from jealousy, being intelligent, being tolerant, creating no enemies, performing yajna, giving charity, being steady, being well-versed in Vedic study and observing vows. Toto je 12 předností dokonalého brahmany. Řídí se náboženskými zásadami, mluví pravdu, ovládá smysly prostřednictvím askeze, je prostý závisti, inteligentní, tolerantní, nevytváří si nepřátele, vykonává jagňu, rozdává milodary, je vyrovnaný, zběhlý ve studiu véd a dodržuje sliby. The European and American devotees in the Krishna consciousness movement are sometimes accepted as brahmanas, but the so-called caste brahmanas are very much envious of them. Evropští a američtí oddaní v hnutí pro vědomí Krišny jsou někdy uznáváni za brahmany, ale takzvaní kastovní brahmanové vůči nim cítí velkou zášť. In answer to such envy, Prahlad Maharaj says that one who has been born in a Brahmana family but is falsely proud of his prestigious position cannot even purify himself, not to speak of his family, whereas if a Chandala, a low-born person, is a devotee and has fully surrendered unto the lotus feet of the Lord, he can purify his entire family. O té Prahláda Maharáža říká, že ten, kdo se narodil v brahmanské rodině, ale je falešně pyšný na své významné postavení, nedokáže očistit ani sám sebe, o jeho rodině ani nemluvě. Zatímco Čandála, člověk nízkého původu, který je oddaným, plně odevzdaným lotosovým nohám Pána, může očistit celou svoji rodinu. We have had actual experience of how Americans and Europeans, because of their full Krishna consciousness, have purified their whole families, so much so that a mother of a devotee at the time of her death inquired about Krishna with her last breath. Máme zkušenost s tím, jak Američané a Evropané díky svému dokonalému vědomí Krišny očistili celé své rodiny, a to do té míry, že když matka jednoho oddaného umírala, ptala se s posledním dechem na Krišnu. Therefore it is theoretically true and has been practically proven that a devotee can give the best service to his family, his community, his society and his nation. Teoreticky tedy platí a rovněž prakticky je dokázáno, že oddaný může poskytnout tu nejlepší službu své rodině, komunitě, společnosti i národu. The foolish accuse a devotee of following the principle of escapism, but actually the fact is that a devotee is the right person to elevate his family. Pošetilci oddaného obvinují, že se snaží uniknout před skutečností, ale přitom právě oddaný může svoji rodinu povznést na vyšší úroveň. A devotee engages everything in the service of the Lord, and therefore he is always exalted. Oddaný zaměstnává vše ve službě Pánu a proto je vždy vznešený. Viprad vishad gunayutad aravindanabham padaravinda vimukad sopacham varishtam manyeta arpita mano vachane hitarta pranam punati sakulam natu buddhimana. So, being born in a Brahminical family, that is something. Narodit se v brahmanské rodině, to už je něco. Something of value. To už má nějakou hodnotu. Certainly, because if the parents or the forefathers are Brahminical, that will be
advantageous for the person born in that family. Zcela jistě, jestliže rodiče a předkové se narodili jako brahmani, tak potom to má pro nás velice velkou cenu. The brahmanas are known because or anyone who claims birth in a higher family must also be able to indicate that the family members followed the samskaras described in the Vedas. A kdokoliv se hlásí k rodině s vyšším postavením, tak by měl taky dokázat, že ta rodina následovala samskáry nebo očistné obřady. Dasavidhan samskara, 10 kinds of reformatory methods are described there. Especially important is the Garbhadan samskara or seed-giving ceremony. Existuje 10 samskár základních obřádných procesů a z nich Garbhadana samskára neboli obřad oplodnění je nejdůležitější. One who wants to claim his birthright would have to give evidence that something like 7 generations have all followed the Garbhadang samskara. A ten, kdo chce prohlašovat svoje rodové právo, tak ten musí dokázat minimálně několik generací dopředu, že prováděli samskáry, Garbhadana samskáru. So because that is very difficult, it's difficult for anyone to legitimately claim that he is Brahmin by birth or Kshatriya by birth. A proto je obtížné skoro pro kohokoliv, aby o sobě skutečně prohlašoval, že je rodovým právem Kshatriya anebo Brahmana. Aside from that, if someone has the qualifications of being an expert Brahmana, as described here, that's also something very good. A mimo tady to, jestliže někdo opravdu dokáže, že má kvalifikace skutečného brahmany, tak to je také velice důležité, jak je zde popsáno. In other words, if someone doesn't necessarily claim to be Brahmin simply because of birth, but actually has these 12 qualities, obviously that's better. A jestliže někdo neprohlašuje sám sebe za brahmanu podle svého zrození, ale vlastní tady ty vlastnosti brahmany, tak to je ještě lepší. There is a verse that says that samskarad bhaved dvija, one who follows the samskaras, he can be known as dvija, twice born. A je verš, ve kterém je řečeno, že ten, kdo následuje samskáry, může být znám jako dvija neboli dvojzrozený. And one who knows, one who studied Veda Patad Bhavet Vipra, one who studied the Vedas, he's known as a Vipra. A ten, kdo studoval Védy, je známý jako Vipra. The beginning of the verse states that everyone is born a Shudra. Janmane jayate Shudra. A na začátku tohoto verše je řečeno, že každý se narodil jako Šudra. Everyone's born Shudra, but one who follows the samskaras, he can be known as a Vipra. Everyone is born Shudra, but one who follows the samskaras, he's known as a Vipra. As a Dvija. A každý se narodil jako Šudra, ale ten, kdo následuje samskáry, tak může být znám jako Dvija. Twice born. Dvojzrozený. The bird is also known as Dvija because it's first born out of the womb of the mother bird, but then the second birth is out of the egg. A tady to zrození je známé jako Dvija, poněvadž první zrození existuje z mateřského lůna a to druhé je známé tím, že se živá bytost zrodí z vejce. So the twice born, the Dvijas, those are the Vaishyas, Kshatriyas and Brahmanas because they take a spiritual master
that purified, they follow the sanskaras and they accept a spiritual master, they get twice born. A jako dvidžové jsou známí vajšové, kšátriové a brahmanové, poněvadž následují proces samskár a přijímají útočiště u pravého duchovního mistra a tyhletím způsobem dostávají celé vzdělání výchovu. And Vedapatad Bhaved Vipra, those who study the Vedas, they're known as Vipras. A ty, co studovali Védy, jsou známi jako Viprové. And those are generally the karma kanda, ritualistic ceremonies that they study. Ale to jsou většinou karma kanda, ritualistické činnosti, které oni studují. Brahmajanatiti brahmana, but one who knows Brahman, one who knows the spiritual science, he's a brahmana. He's really a brahmana. Brahmajananiti brahmana, ten, kdo zná Brahman, ten, kdo studoval védské poznání, tak ten je znán jako brahmana. Aham brahmasmi, he knows he's spirit. On ví, že aham brahmasmi, že je duše. Therefore, the brahmana should be interested in transcending this material world and working on the spiritual platform. A brahmana je znám tím, že transcendoval tento svět a funguje nebo pracuje na transcendentální úrovni. But even if one has these good qualities, these 12 good qualities, but if he's not a devotee, then he's not fully qualified. Ale i když má někdo všech těch 12 brahmanských vlastností, ale není oddaným pána, potom není úplně kvalifikovaný. He's better than the others, the Kshatriyas, Vaishyas, Shudras, etc. Samozřejmě, že je lepší než kšátriové, vajšové a šudrové. After all, these are nice qualities here. Follows the regulative principles, religious principles. A potom všem, to jsou velice dobré vlastnosti, následuje zámoženské pravidla. He speaks truthfully. Mluví pravdu. Devotee was asking me the other day, what about speaking truthfully? A předešle nějaký oddaný se ptal o tom, jak mluvit pravdu. So yes, a brahmana, he will not speak untruth. Ano, brahmana nikdy nebude lhát. And because a Vaishnava is supposed to be beyond a brahmana, he also speaks the truth. A Vaishnava, který je považován ještě nad brahmanou, nikdy nebude mluvit nepravdu. One should not take the license that, well, I'm a Vaishnava, therefore I don't have to follow the rules of the brahmanas. Nikdy bychom neměli přijímat tu filozofii, že poněvadž jsem Vaishnava, jsem nad brahmanou, tak nemusím následovat brahmanské vlastnosti. He speaks even more truth than the brahmana. On dokonce mluví více pravdu než brahmana. Not only does he speak the truth in ordinary dealings, but he also speaks the absolute truth in his discourses, or his words are always illuminating the absolute truth. Nejenom, že mluví pravdu ve svém obyčejném jednání, ale mluví o absolutní pravdě v různých diskuzích a přednáškách, které předává ostatním. Then the brahmana also, another quality is controlling the senses by undergoing austerities and penances. Další vlastnost brahmany je, že ovládá smysly prostřednictvím askeze. These are good qualities. To jsou dobré vlastnosti. Most people are not interested in performing austerities and penances. A většina lidí se vůbec nezajímá o vykonávání askeze a odříkání. Most people have no intention of controlling the senses. Lidé vůbec nemají žádnou chuť kontrolovat smysly, ovládat smysly. Another quality is he's free from jealousy. A další vlastnost je, že je prostý závisti. Prabhupada, of course, is pointing out that some of the so-called brahmanas today, if they discriminate against the European and American devotees of the Krishna conscious movement, they're not free from jealousy. A Prabhupada komentuje, že ti brahmani, kteří
posuzují a znevažují americké a evropské vajšnavy, tak ti nejsou prostě závisti. So in India, if someone appreciated the devotees of the Krishna conscious movement, Prabhupada said he's not envious. Šla Prabhupád říkal, že ti lidé v Indii, kteří ocení západní oddané vědomí Krišny, tak ti jsou prostě závisti. And if someone said, no, we don't accept them, they cannot come in the temple, then Prabhupada said, they're jealous. A když někdo řekl, ne, my je neuznáváme, my je nepustíme do templu, tak potom Prabhupád říkal, tak ti jsou závistiví. And the Brahmanas are intelligent. A brahmanové jsou inteligentní. They're intelligent because they understand the purpose of life is to purify one's existence. Brahmani jsou inteligentní, protože pochopili cíl života. And they're tolerant. Jsou tolerantní. They don't create enemies. A nevytváří nepřátele. This is a good point we should all take note of, that it's better not to create enemies. Tady to bychom si měli zaznamenat, že nejlepší je nevytvářet nepřátele. Especially for Brahmanas, they're peaceful. Speciálně pro brahmani, poněvadž jsou mírumilovní. In other words, for false prestige or for some image or position, they're not willing to create enmity over that. A jinými slovy, kvůli nějaké pozici nebo postavení nejsou ochotní vytvářet nějaké nepřátelství s někým. One time there was a big philosopher. He was a logician and he liked to compete. He was known as Keshav Kashmiri, a different one. But anyway, he was very proud of his learning, and he wanted to come and debate with Rupa Goswami, Sanatana Goswami, because they were very famous. A existoval jeden logik, který se jmenoval Keshava Kashmiri, a on not Keshav Kashmiri, someone else. A existoval jeden logik a on rád debatoval a soutěžil v diskuzích, filozofických diskuzích s různými osobnostmi, a tak se také chtěl utkat s Rupou Goswamim. Because they were very learned in the scriptures. Protože jsou velice vzdělaní v písmech. So he thought if he could defeat them, then that would be very prestigious for him. A on si myslel, že když je porazí, to bude pro něj velice prestižní. So he challenged them to a debate. A vyzval Rupu a Sanatanu k diskuzi. And they said, no, we cannot compete with you. A oni odpověděli, ale my s tebou nemůžeme soutěžit. Actually, they could compete with him, they could defeat him, but they were not interested in just some debate or argument with a mundane person. Ale oni ve skutečnosti mohli s ním diskutovat, mohli ho porazit, ale oni neměli zájem diskutovat s nějakou světskou osobou. He was not interested in spiritual topics, so what is the use in having a discussion with him? On se nezajímal o duchovní náměty, takže jaký je účel k diskuze s takovou světskou osobou. So he said, all right, if you don't want to debate with me, then at least sign a paper saying that I defeated you. Tak dobře, jestliže se mnou nechcete diskutovat, alespoň mi tady podepište papír, že jsem vás porazil. So they said, yes, all right. They signed the paper and he went off happily with his paper. A oni řekli, dobře, není žádný problém, tak mu to podepsali a on šťastně, veselé odešel. They didn't create any enemies with him. Takže oni nevytvořili žádné nepřátelství s touto osobou. They could have told him that he was a nonsense fool and a rascal, but they preferred not to in this circumstance. Mohli mu říct, že jsi nesmysl a darebák a že prostě že s ním nebudou vůbec jako se dohadovat. Lord Chaitanya also, when that Ramachandra Puri, who was a so-called disciple of Madhavendra Puri, when he came to
the place where Lord Chaitanya was, he was a very well-known fault finder. A Ramachandra Puri, který byl takzvaným žákem Madhavendry Puriho, tak přišel do místa, kde sídlil Šri Chaitanya Mahaprabhu. He found fault in all the devotees, and he also found fault in Lord Chaitanya. A byl známý jako velký vyhledávač chyb, takže našel chyby v různých oddaných a samozřejmě také našel chyby v osobě Chaitanya Mahaprabhu. He accused Lord Chaitanya of eating sweetmeats, and he said that wasn't good for a sannyasi to do that. A napadl Chaitanya Mahaprabhu za to, že jí sladkosti a že jako sannyasi by je neměl jíst. So Lord Chaitanya certainly could have refuted his arguments, but he preferred to reduce his eating instead. A Šri Chaitanya Mahaprabhu samozřejmě, že mohl odrazit velice lehce jeho argumenty, ale on spíše zredukoval nebo potom nejedl sladkosti. Another quality of the Brahmana is performing yagyas, A další vlastnost brahmany je, že vykonává oběti, giving charity, dává milodary, being steady, je vyrovnaný being well versed in the Vedas, a je zběhlý ve studiu Ved and observing vows. a dodržuje sliby. But still, even if he does all these things, he may not be a devotee of Krishna. A dokonce, i když vykonává všechny tady ty činnosti, tak není jisté, že je oddaným Krišny. So his position is not as exalted as one who was born in a family of dog eaters but has become a devotee. Takže jeho postavení není tak vznešené, jako někdo, kdo se narodil třeba i v rodině pojídačů psů, ale je oddaným Krišny. It doesn't mean that the devotee is a dog eater now, still a dog eater. Ale to neznamená, že oddaný potom, když se stane oddaným, zůstává pojídačem psů. He may have been a dog eater before, Možná, že byl pojídačem psů předtím. but now he's a devotee, he stopped eating dogs. A teďka je oddaným a už nejí psy. Because he's a devotee, not only did he stop eating dogs, but he's given up all bad habits. Ale on je oddaný, on nejenom, že přestal jíst psy, ale vzdal se všech špatných činností. Generally, the qualifications to be considered a brahmana are following the four regulative principles. A jedna z vlastností, jak se můžeme stát brahmanou, je, že následujeme 4 regulativní principy. But the devotees don't just follow the four principles, but they also chant Hare Krishna and engage in devotional service to the Lord. A oddaní nejenom, že následují 4 regulativní principy, ale zpívají Hare Krishna a zaměstnávají se v oddané službě Pánu. That's what makes them devotees. To je to, co z nich dělá oddané. And that's actually what makes them superior. A to je to, co je staví na vyšší úroveň. Because the brahmanas also follow the regulative principles, but they don't worship Krishna. Protože brahmani také následují 4 regulativní principy, ale neuctívají Krišnu. That doesn't mean all brahmanas don't worship Krishna, but those who are not devotees. To neznamená, že všichni brahmani neuctívají Krišnu, ale ti, co nejsou oddaní. Some of those non-devotee brahmanas may be karmakandis. They may want to go to the heavenly planets. A někteří brahmani, kteří nejsou oddaní, tak můžou být třeba následovníci karmakandy a takoví brahmani chtějí jít na nebeské planety. And some of them may be impersonalists. They want to go to the Brahma Jyoti. A někteří z nich můžou být i impersonalisté a můžou chtít odejít do neosobní záře, do Brahma Jyoti. But the devotees, they don't care for the kaivalyam narakayate tridasa pura kasha pushpayate. They don't care for the merging into the Brahman, reaching as the desire of the impersonalist, and they don't care for going to the heavenly planets. Ale oddaní netouží po splynutí s neosobním brahmanem, ani netouží po povýšení na nebeské planety. Because they only want to go Om Tad Vishnu Paramam Param Sada Pasyanti Yat Suraya. They only want to go to the lotus feet of Krishna. Oddaní chtějí pouze dosáhnout lotosových nohou Krišny. Therefore their position is more glorious. Varishtam. Proto je jejich postavení daleko, daleko slavnější.
Tadarpita mana vachana. He's engaged. He's surrendered to the lotus feet of the Lord with his mind, body and words. Takový oddaný se odevzdal svými slovy, myslí a Mind, body and words. A myslí, tělem a slovy. Just like the wives of the brahmanas, the yogic brahmanas, they were more exalted than their husbands. A stejně jako manželky bráhmanů byly více slavnější než ty bráhmani, kteří vykonávali oběti. Because their husbands who had these qualifications brahmanically, they couldn't recognize Krishna and Balaram as being the supreme. A i přesto, že ty bráhmani měli všechny kvalifikace bráhmanů, přesto nedokázali rozpoznat, že Krishna a Balaram jsou nejvyšší osobnosti božství. Whereas the wives, they didn't have these qualifications, at least they were not trained in these things. Ale oproti tomu tady jejich ženy neměly, nebo alespoň nebyly trénováni v těchto kvalifikacích bráhmanů. They didn't study the Vedas. Nestudovali Védy. They didn't perform the brahmachari vows. A nevykonávali nebo nenásledovali brahmachari sliby. They weren't following the occupation of the brahmanas. They were the wives. Následovali povinnosti bráhmanů, poněvadž byli ženami bráhmanů. But because they were devotees of Krishna and Balaram, they immediately recognized them as the supreme personality of Godhead. Ale protože byli oddané Krishny a Balarámy, tak je okamžitě rozpoznali jako nejvyšší osobnost božství. So that means their study of the Vedas was complete because Vedaischa sarvaraham evavedya. They realized that the goal of the Vedas was to surrender to Krishna and Balaram. Ale ve skutečnosti jejich pochopení védského poznání bylo dokonalé, protože rozpoznali Krishnu Balaráma jako nejvyšší osobnost božství. They were better than their husbands. Proto byli lepší než jejich manželé. Being a devotee is the highest chatura. The word is chatura, means very highly intelligent persons become devotees. Že oddaní se stávají vysoce inteligentní. This is not just something that we praise ourselves amongst ourselves, so we all feel very exalted. But this is stated in the scriptures. To není proto, abychom se vzájemně povzbuzovali, abychom se cítili dobře, ale to je prohlášení písem. And it's logical, because if you study the Vedas, but you don't know what the goal of the Vedas is, then why are you studying? A to je ve skutečnosti pravda, protože jestliže studuješ Védy, ale nevíš, co je cílem, tak proč vlastně ty Védy studuješ? It's like if someone's a very good driver, he's so good, he stays inside, follows all the rules and regulations of driving, and you ask him, "Where are you going, sir?" To je stejné, jako když máte dobrého řidiče. Je výborný řidič, perfektně se drží na silnici, následuje všechny pravidla silničního provozu, a když se ho zeptáte, kam vlastně jedeš? He says, "I don't know, I'm just driving very nicely." On řekne, no já nevím, já jenom pěkně řídím. What does he use? He's driving very nicely, but he doesn't know where he's going. A jaký to má užitek? On pěkně řídí, ale neví ani kam jede. A very good driver, but he doesn't go anyplace. Velice dobrý řidič, ale nikam nikdy nedojede. So it's compared to, although if one studies the Vedas but doesn't come to the point of surrender to Krishna, he hasn't understood the Vedas at all. To je takové přirovnání, že ten, kdo studuje Védy, ale nepochopí, co je jejich cílem, tak ve skutečnosti ty Védy vůbec nepochopil. It's compared to someone who studied the Ramayana, he's read the whole epic Ramayana. Je to přirovnávané také k někomu, kdo studoval Ramayanu, přečetl celý epos Ramayanu. And if you ask him, and he says, "I understood the whole Ramayana. I studied the whole thing. I understand everything. I only have one question, one thing I don't understand." A on vám řekne, já jsem přečetl celou Ramayanu, pochopil jsem všechno do detailu, ale jenom jedna otázka mi zbývá. He said, "Whose father is Sita?" A on se zeptá, kdo byl otec Síty? In other words, Sita is the father of whom? I forget who's the son of Sita, or whose father
is the name Sita? Whose father? In other words, Sita is the father. Really? Sita is the father of whom? Okay. Takže moje jediná otázka je, že čí je Sita otec? You got it right? Sita is the father of whom? That's the only thing I didn't understand in the Ramayana. A to je jediný detail, který jsem nepochopil z Ramajány, čí je Sita otec? So what's the answer to his question? Jaká je otázka na takovou odpověď? Who studied Ramayana here? Kdo tady četl Ramayanu? So what is who's the Sita is the father of whom? Takže čí je Sita otec? A odpověď zní, že ta osoba, která četla Ramayanu, vůbec nic nepochopila. The answer is that the person who studied the Ramayana, he didn't understand anything. Why? Proč? Protože on si myslí, že Sita je muž, takže on nepochopil z té četby, kdo Sita je. Yes, he thinks Sita is someone's father, and she's a woman. How can she be someone's father? Ano, on si myslí, že Sita je muž, ale on nepochopil z té četby, že Sita je žena. How could you miss the whole point who Sita is? You've studied Ramayana, you understood everything, but you don't even know who Sita is? A jak je to možné, když čtete Ramayanu, že nepochopíte, kdo je Sita? Sita is the wife of Lord Ramachandra. Sita je manželkou pána Ramachandry. So she's not anyone's father. Takže ona není ničím otcem. And he didn't understand one thing about the Ramayana, not even one thing. A on nepochopil vůbec nic z Ramayany, dokonce ani jednu věc. The whole Ramayana is that Sita, the wife of Lord Ramachandra, is kidnapped by Ravana, and Rama goes and defeats Ravana and brings back his wife. A celá Ramayana se točí okolo toho, že Sita je manželkou Ramachandry, unese jí Ravana a Ramachandra se potom vydá, aby ji osvobodil a zabil Ramanu a přivedl zpět. If Sita was someone's father, Rama wouldn't have married her or him. A kdyby Sita byla něčím otcem, někoho otcem, proč by si Ramachandra bral za manželku? Nebo jeho. And Janaka, the father, wouldn't have had a Svayambara ceremony. A Janaka, její otec, by nepořádal obřad Svayamvara. And Ramachandra wouldn't have come and broken the bow of Lord Shiva. A Ramachandra by nepřišel, aby zlomil luk pána Šivy. Why would he break the bow of Lord Shiva? To win the hand of some man. Proč by zlámal luk pána Šivy, aby vyhrál ruku nějakého muže? He's not a fool. On není hlupák. And if Sita was someone's father, then she wouldn't have been the most beautiful woman of all on the world. A kdyby Sita byla někoho otcem, tak by nebyla nejkrásnější ženou ve všech třech světech. And anyway, you get the point. Tak já myslím, že jste to pochopili. So he didn't understand anything. Takže on nepochopil vůbec nic. So similarly, those who study the Vedas, but they don't recognize Krishna as the supreme personality of Godhead, they miss the whole point. Takže ti, kteří studovali Védy, ale nepochopili, že Krishna je nejvyšší osobnost božství, tak nepochopili vůbec nic. There was one, Bhagavad Gita is popular, so there was one Bhagavad Gita that was being taught in a university. A Bhagavad Gita je velice známá a byla jedna Bhagavad Gita, ze které vyučovali na univerzitě. But it was written by a non-devotee. He was translated and commented by a non-devotee. A byla přeložena a komentována neodaným. So his final comment on the Bhagavad Gita was, I don't understand anything about Bhagavad Gita and I don't think anyone else can either. A jeho závěr k Bhagavad Gita byl, že já jsem z té Bhagavad Gita nepochopil vůbec nic a myslím si, že vůbec nikdo nemůže tu Bhagavad Gitu pochopit. He missed the point. The point of Bhagavad Gita is to surrender to Krishna. A on nepochopil vůbec nic, protože výsledek Bhagavad Gita je, že se odazdáme Krishnovi. He missed the point. A on to vůbec nepochopil. So what is the use of his writing Bhagavad Gita commentary?
Takže proč je, nebo jaký je užitek číst komentář, jeho komentář k Bhagavad Gita? Vedeshu durlabamatma bhakto. Unless one's a bhakta, then he can go on studying the Vedas for many, many lifetimes, but he won't achieve the result. A dokud se nestaneme bhaktou oddaným, tak můžeme studovat Védy několik životů a stejně nepochopíme. Even the great Mayavadi leader Shankaracharya said, Bhajagovindam, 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 Mudhamate sanprapte sanite marane nainai rukshati dukrin karane. He chastised his foolish followers for just studying the Vedas without worshipping Govinda. A dokonce i velký Mayavadi Shankaracharya ve své modlitbě k Bhagavad Gita nebo k pánu Krishnovi vysvětluje nebo kárá své hloupé následovníky, že studují Védy, ale nepochopili, že mají uctívat nejvyššího pána Govindu. So any questions? Nějaké otázky? Regarding speaking the truth, if some devotee tells me the lie, but then afterward he says, anyway, it was a joke. So how I should accept it? Well, at least he told you the truth afterwards. On ti řekl pravdu. Still truthful. On ti řekl pravdu, ale až potom, takže je pravdomluvný. But generally devotees, they're quite sober. One of the qualities of a devotee is sober. Ale obecně jedna z vlastností oddaného, že je vážný. In fact, about Yudhishthira Maharaj and about Kunti, it was said that they never spoke anything untrue, even in jest. You know what jest means? Jest means joking. Takže je řečeno, že královna Kunti nebo Maharaj Yudhishthir byli tak pravdomluvní, že dokonce nikdy nelhali ani v žertování. So it's good for us to practice not even speaking untruth in joking. Takže to je dobrá praxe, snažit se mluvit pravdu dokonce, i když žertujeme. All right, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. Jai. His Holiness Srila Danavir Maharaj ki.